Mně se to líbí, je to něco jiného, protože máme většinou koncertní sály, které jsou upravené, tak tady to je zvláštní. To propojení s tou kulturní památkou je bezvadné. Ukazuje se, že přesně tohleto publikum baví, když jsou v tom autentickém místě, tady slyší hudbu. Když jsem sem vešla a viděla jsem ty dvě okna, na které se loni vydražily peníze, tak to mě tak jako potěšilo i hráče a vlastně dalo nám to i takový cíl a smysl. Příští rok to zase bude a už si schovávám na Uherčice další lahvinky.